S tímhle autem, ještě loni tady brázdil tratě s Porschákem moderním. Letos zase se vrátil k tomu kadetu a myslím, že nám dělá velkou radost, kterého bohužel už na tratích neuvidíme, ale nedá se nic dělat, technika k tomu rally taky patří a zklamala, ale
To už tak je. Miroslav Janota, Petr Nová. No a máme to pěkně sehrazeno podle věku, protože můžeme rovnou pozvat vítěze.